už se tam prostě objevovaly i tyhle ty témata, řekněme, pro dospělí. A já jsem si říkal, tady prostě chybí něco, kdo to v té videoformě jako těm těm lidem vysvětlí. Když na ten podzim mě vlastně někdo ocenil tím, že mi poslal jeden celý bitcoin na mou donate adresu. Jo. A já jsem to zveřejnil, řekl jsem, že tohle se stalo, ale jako já jsem se nějakým způsobem skutečně jako připravil nebo připravoval na to, co teoreticky může přijít. A spousta lidí měla strategii, já budu prodávat až nad tím kylem, protože to půjde prostě na čtvrt milionu, půjde to na půl milionu dolarů. Ahoj, já jsem tam držil a sledujete další díl podcastu proti proudu do toho dnešního dílu přijal pozvání Jakub Vejmola alias Kicom, známý youtuber, tvoří bitcoinový kanál a já jsem s Kicomem samozřejmě probudu trošku ten bitcoin, vezmu to trošičku jinak, pobavíme se o tom, co vlastně dneska bitcoin znamená, proč ho Kicom vidí trošku mimo ostatní kryptoměny, jak o to tom dneska přemýšlí, kam se to vlastně vyvinulo za poslední roky a spoustu dalších kryptoměnových řečí spoluvedeme, ale bavíme se o tom, jak se stal vlastně profesionálním tvůrcem obsahu, jak se mu podařilo dostat se do pozice, kdy dneska je podle mě nejvýznamnějším člověkem, který mluví právě o Bitcoinu lidi vzdělává v kryptoměnách a tak dále. Mluvíme i o tom, co mu tě dělá radost a je to takový klasický rozhovor proti proudu, trošku vode zdi ke zdi, ale dozvíte se spoustu zajímavých informací. Takže pojďme na to, Jakub Vejmola, a.k.a. Kicom. <laughs> je, to, je to přes dívka tak od třetí nebo čtvrté třídy, no, něco takového. Ok, hmm. mé Tak díky moc, že si přijal tady mé pozvání do protiproudu, ahoj. Ne? já moc děkuji za pozvání, čau. Já vím, že ty asi nejvíc mluvíš o Bitcoinu, o kryptoměnách. Já jsem chtěl začít trošičku jinak a vůbec tu tvoji cestu, jak ses k tomu dostal, že jsi teď ten Bitcoinový influencer hmm. a evangelista. Hmm. Kde začala ta cesta? Uh, kde začala ta cesta? A jako byl jsem tou věcí fascinovaný, a v té době, nebo těsně předtím jsem dělal trošku něco jiného, dělal jsem a vlastně After Effects, nebo já jsem se vždycky věnoval videu, už v nějakých mm. 15 let, jsem dostal první digitální kameru a běhal jsem a natáčel jsem všechno možný a bavilo mě to a zpracovával jsem si to, stříhal jsem to. A pak jsem se dostal k motion designu a sedm let jsem vlastně dělal takový jako grafický šablony, který jsem dával online na takový jako stock tržiště, kde se vlastně prodávají licence. To mě živilo, bavilo mě to, pak mě to v té fázi prostě přestalo bavit a v té době já jsem už asi po několikáté objevil Bitcoin, protože jsem o něm slyšel moc krát a vždycky se na tím mávil rukou, že to jsou prostě jako blbci ti lidi, co si to kupujou. No ale pak konečně jako jsem se dostal k tomu, že jsem si to trošku nastudoval, hrozně mě to chytlo. Uh, považoval jsem to za úplně něco neuvěřitelného, co spousta lidí jako nevidí, že tady vzniká nějaký paralelní vesmír peněžní. A taky jsem začal jinak přemýšlet o penězích jako takových, protože jsem to do té doby vlastně netušil, jak fungují. A jak nejednou než k bitcoinu, tak vlastně ty musíš zjistit, jak fungují ty standardní peníze, abys vlastně pochopil ten bitcoin. A myslím si, že to je jako jedna ze skvělých věcí bitcoinu, že vlastně vzdělává lidi v penězích obecně. Jo. No a najednou jsem zjistil, že vlastně o tom nikdo nedělá ten YouTube kanál a ty YouTube kanály v té době už vznikaly jako zajímavý, už ne s tím dětským obsahem a s blbostma, ale už prostě Mm, už se tam prostě objevovaly i tyhle ty témata, řekněme, pro dospělý. A já jsem si říkal, tady prostě chybí něco, kdo to v té videoformě jako těm lidem vysvětlí. Protože byla knížka Dominika Stroukala, Dominik Stroukal vystupoval, Karel Filner jezdil nějaký svoje, řekněme, roadshow a spousta lidí třeba kolem paralelní police tomu nějak věnovala, ale já jsem měl prostě pocit, že chybí YouTube kanál. A to bylo jaké rok přibližně? Nebo kde to bylo? No, Já jsem takhle o tom přemýšlel celý rok 2018, Potom tom, mm -hmm. co se to tak zřítilo v té 17, že to vyletělo na 20, spadlo ne. to a já jsem prostě stále věřil a říkal jsem si, hele, ten cyklus se v podstatě pořád opakuje, je to nějaká psychologická věc, že vždycky to spadne a někdo to zase nakoupí a jde to zase jako výš a, a pevně jsem věřil tomu, že se to zase zvedne a měl jsem vlastně to štěstí, že ten kanál jsem teda nakopl v únoru 2019 a to ten Bitcoin byl úplně nej, nejníž, byl asi za 3,5 tisíce. A myslím si, že do jisté míry mi to jako i přidalo ten kredit, že jsem jako věřil, udělal jsem ten kanál v podstatě na dně a pak jsem se svezl na to léto na nějakých těch 13 800, aby se to pak zase jako sesypalo a pak to udělalo ten brutální dip v té koroně, a pak to bylo takový všelijaký, no ale minulý rok prostě 64 a pak 69 tisíc a teď se to zase vysypalo samozřejmě, že jo, takže, ale, ale uh, jo, tak, takhle byla ta cesta, já, já, prostě jsem chtěl, já jsem to vlastně chtěl všem říct, jak, jak, pane bože, jak to, že to nevidíte uh, a mě já jsem prostě pocit, že jsem schopen udělat nějaký takový, jako vlastně trochu takový videokurs, jako co to je, jak to funguje. A dneska to už přerostlo v trošku něco jiného. Hmm, ale ty už jsi říkal, že už si předtím byl takový, jako nevím, jak to dávat úvozu, nebo ne, jako podnikatel, jako už se zživil sám na sebe. Jo, kdy jsi se rozhodl, že budeš dělat tohle jako práci v podstatě? Protože furt jako pro spoustu lidí by to bylo, Hle, tak budu dělat furt to, co jsem dělal a do toho si tak jako bokem budu zkoušet rozjíždět nějaký nový YouTube kanál, Uvidíme, jestli to bude fungovat. Já jsem tím, že jsem sedm let dělal předtím ty grafické šablony, tak hmm. oni fungují na tom principu, že ty to tam dáš a pak vlastně čekáš, co ti to vydělá. Jo? No. Že ty musíš obětovat docela dost času a práce na tom, že něco vznikne a ono se to dost možná nikdy neprodá. Ale mně se naštěstí jako dařilo prodávat a věděl jsem, že teď se můžu věnovat tomu kanálu díky tomu, že z těch šablon pořád ještě chodili nějaký peníze a vlastně do dneška chodí. Už to není tolik, tenkrát mě to normálně živilo, byl z toho slušný plat. Dneska z toho měsíčně přijde třeba jako 10 tisíc korun. Mm. A to, to, je pořád takový, jako vlastně už peníze zadarmo se tomu nijak nevěnují. Mm. A to, to, postupně umře, bude jako to trendovat k nule. Jo. Ale, ale, mohl jsem si dovolit tenkrát ten luxus, jako že jsem se pustil do toho kanálu bitcoinového a, a říkal jsem si, ještě přesně jako vlastně nevím, jestli mě to může živit a možná na ten, řekněme, monetizační model ani nepřijdu, ale tak rok se tomu tady budu věnovat, třeba těm lidem jako něco minimálně sdělím a uvidím a po cestě třeba přijdu na to, jako je, jak, jak, jak z toho udělat vlastně to podnikání. A zhruba po nějakých asi osmi měsících se mi to v podstatě povedlo. A ještě navíc se tam vlastně stala ta věc, která byla jako pro mě velká taková vzpruha, když na ten podzim mě vlastně někdo ocenil tím, že mi poslal jeden celý bitcoin na mou donate adresu. Jo. A já jsem to zveřejnil, řekl jsem, že tohle se stalo a tenkrát byl bitcoin zhr zhruba za 200 tisíc. Ale to byla hmm. taková jednorázový, takový jednorázový signál pro mě, jakože když ten vlastně člověk i napsal a řekl, hele, děláš to dobře, myslím si, že máš prostě nakročeno na to, abys v tom jako pokračoval Pokračuji v tom, jenom budeš muset přijít na nějaké způsoby, jako jak to udělat, aby tě to živilo. Ale já už jsem v té době měl zhruba rozmyšlený, že chci třeba založit Patreon, že už tam pustím pomaličku. já jsem tam měl původně úplně zakázanou reklamu, aby tam vlastně nikoho řekněme, neotravovala. Pak ale časem přijdeš na to, že tam ta reklama stejně musí být, protože YouTube tě v podstatě jinak netlačí moc dál. Ale už i ta reklama začala něco vydělávat a vlastně dneška je to tak, že. Ten kanál žije z několika zdrojů příjmu. Já jsem to nedávno vlastně počítal, a těch zdrojů příjmu pro ten kanál je snad šest nebo sedm dokonce, jo? Jako, menších, ale poskládá to vlastně docela pěknou výplatu. Jak kdy teda mimochodem, protože třeba minulý rok to bylo daleko lepší, než je to teďka, protože bear market. Uh -huh, uh -huh. když třeba řekneš jako pro lidi, co nemají vůbec uh, představu, jak to funguje, třeba ty samotný jako YouTube uh, peníze, víš, takový to vlastně v úvozovkách nejjednodušší, protože proto nemusíš dělat nic moc navíc, než tam jako zakliknout tlačítko. Je to jako výraznější nebo vlastně jako méně výrazný z těch příjmových kanálů? Je to jeden z těch větších, uh, je to jeden z těch výraznějších. Uh, hlavně to tak bylo minulý rok, protože ty sledovanosti na těch videích byly obrovské, protože, mm -hmm. protože bull market. jo. A když to šlo nahoru, tak samozřejmě prostě najednou ty videa měly 50 tisíc zhlídnutí a, a lidi to jako zajímalo a naskakovali nový samozřejmě. A to byl jako významný zdroj těch příjmů. A teď ten zdroj příjmů, tenhle ten konkrétní, opadl třeba na jednu třetinu nebo na nějakých 40%. Prostě je to hodně dynamický v tom, že. Třeba léta obvykle jsou dost slabší, hmm. lidi tolik nesledují, jsou prostě na pivu, na zahrádku, na zahrádkách, čili to je jeden z důvodů, proč já třeba vždycky v létě, nebo no teďka zase prostě to budu jak kdyby si dám prostě pauzu, nebudu streamovat, sem tam něco vyjde, ale vlastně ten kanál hodně utlumím a spíš si dám jako takový relax s rodinou a užiju si to léto, že Bůh ví, jak bude vypadat podzim, jako obecně, teď se hodně mluví o nějaké finanční krizi a tak. A, a je to taky pro mě takový ten čas uh, se zamyslet nad tím, jako jak to zrevidovat ten kanál, jestli udělat nějaký nový format, jestli něco zaříznout, co udělat jinak. Takže to máme já takový jako pro sebe takový letní reset, jak by co s tím. Ale uh, vlastně ještě, když se vrátím k těm reklamám, je to vlastně ano, je to nejjednodušší, ty to zapneš, dáš tam nějaké reklamy, ideálně když máš, když ti lidi koukají na celý to video, to znamená snažím se vždycky dělat, když dělám to ono má třeba půl hodiny, aby bylo zajímavý celý, aby, mi, aby ti lidi fakt jako nakoukali vlastně i tu reklamu, kterou můžu dát jako i dovnitř. A pak, když to tam zaklikneš a máš ty dlouhé formáty, tak to může vlastně už vydělávat docela slušně. Navíc já se vlastně pohybuju, řekněme, v tom finančním segmentu a tam ti inzerenti vlastně... Tam není taková konkurence. Prostě když děláš herní kanál, tak budeš vydělávat, nevím... Pětinu toho, co vydělávají ty finanční kanály, jo? protože no. prostě tam ti inzerenti jsou ochotní zaplatit a nemají moc komu. Jasně, jasně. To dává smysl. Ale přijde mi na tom trošičku těžký, vlastně ty si říkal, jo? že záleží hrozně, jaký je, jaký je trh, mm. že, že vlastně ten feedback, dělám to dobře, dělám to, dělám to špatně, teď jsem vymyslel něco super, je hrozně ovlivněný tím, co se prostě děje na trhu a jak se daří bitcoinu zrovna. No? – Extrémně, jakože spousta lidí uh, mi říkala, No to není tím, že by byl jako bear market, ale ty už neděláš tak dobrý obsah. A já říkám, dobře, jako je, je možné, že třeba za těch, za těch pár let se to, nevím, možná jsem se už okoukal, a možná uh, říkám věci, co se lidem třeba tolik nelíbí a tak dále. Nicméně, minulý rok na ten kanál třeba během března, přišlo na jednou 11 tisíc lidí nových odběratelů za jeden měsíc. To byl hmm. úplně totální extrém. A je ti úplně jasný, čím to bylo? Prostě jako Bitcoin letěl to the moon. A teď přibývá na ten kanál třeba 500-600 lidí. jo? Čili uh, já můžem se bavit, jako možná dělám, řekněme, horší obsah, ale dělám ho o tolik horší, že, že jsem spadl z 11 tisíc na, na 500. Je to jako prostě kolikrát. 20krát horší. Jsem 20krát horší kicom. Já si myslím, že úplně ne. Že, že to jednoznačně tím, co dělá cena. Jo? Tím je to samozřejmě ovlivněný. To, to, je, jako, to je nesporný úplně. Hmm, hmm. Takže, uh... <laughs> Takže vlastně doufáš, že to zase vletí nahoru? Uh, jo, ale tak to doufám i samozřejmě z toho důvodu, že v tom mám nějaký beggy, že jo, a věřím tomu, a, a věřím tomu, že to, to jednou bude stát daleko víc, ale jako všichni to ten graf někdy viděli, tak, tak ví, že Bitcoin prostě volatilní je a všichni jsme minulý rok si třeba mysleli, že by to mohlo vyletět na těch 100 tisíc a nasalzovali jsme laserové oči a, a Bitcoin je takový, že s tebou prostě vždycky umí, jaký hezký český slovo, vydrbat, uh, takže prostě uh, jo, zase, zase se to sesypalo a já pevně věřím tomu, že se to zase na time high vrátí, ale kdy? To je samozřejmě otázka. A ještě je to teďka tak, že vlastně on bude zřejmě s, s náma prožívat nějakou tu finanční krizi. Uh, to to... jenže ono to tak vypadalo i v tom covidu. Jo? V covidu hmm. prostě, když se sesypal na tři tisíce, tak všichni říkali, no tak to je blbý, to je konec, všichni to prodali a za půl roku jsi to měl prostě na deseti násobku. Takže já se určitě držím v tomhle té strategii, že neprodávám nic, prostě já jsem ten fakt jako tupej hodler, který to prostě pořád má a, a spoří si do toho pomaličku vlastně přikupuju, respektive já už na teda naštěstí nepřikupuju, mě část té vyplaty chodí přímo v bitcoinu, takže, takže to je dobrý. No. To se tě chci zeptat, protože jako třeba pro mě, jestli něco tady ten pád udělal, bylo, já jsem taky vlastně nikdy nic neprodal, ale bylo možná jako začít přemýšlet, kdy je ten jako exit plán, nebo už jakože, hmm. vlastně jsem byl taky vždycky netopej hodler, ale najednou vlastně si myslím, že to spoustu lidí naučilo, že vlastně OK, jako, že jak o tom přemýšlím, kdy něco realizovat, kdy to jako měnit nikam jinam, jak, jak, jak ty to vnímáš teď? To, tohle už mě hodně vyškolilo už v tom roce 17, 18, kdy na některých těch altcoinech, který jsem si nakoupil, jsem měl prostě papírový zisky jako velký na Litecoinu, který hmm. jsem kupoval ještě poměrně pozdě, až někde na 90 dolarech, on vyletěl na 400 a já jsem se prostě cítil jako Warren Buffett, nejchytřejší člověk na světě, který no. prostě za dva měsíce na to měl x násobky. A pak jsem představil vlastně i lidem veřejně, že já mám pro ten bull market už ten minulej vlastně exit strategii, že budu prodávat na 40 tisících jsem měl první odprodej, já jsem původně uváděl 5%, pak jsem to změnil na 4%, protože se mi nechtělo prodávat tolik, dneska si říkám, že to mohlo být klidně těch 5%. A, a dalších 5% z toho, co jsem držel, jsem prodával na 60 a měl jsem to tak udělaný vlastně na 80, na 100, na 120 a tak dále. Tam už jsme se teda nepodívali, to už dneska víme ale zvládl jsem tedy něco vlastně jako prodat na 40 a na 60 a dneska to vnímám jako dobře, že jsem se vlastně zahedžoval do toho jako zlýho fiatu a teď jako všichni, takový ti hardcore bitcoineři mi to budou vyčítat, že jako že jo, jsem měl prostě jako hodlovat, no jasně, ale jako já jsem se nějakým způsobem skutečně jako připravil nebo připravoval na to, co teoreticky může přijít a spousta lidí měla strategii, já budu prodávat až nad tím kilem, protože to půjde prostě na čtvrt milionu, půjde to na půl milionu dolarů, já budu prodávat nad 100 tisíce, má říkali a já říkám, jo, ale to nemůžeš vědět, to se prostě může sesypat i dřív a já jsem si taky myslel, že to bude daleko později, ale ten plán jsem měl a zase jsem se ho jako držel a dneska jsem jako moudřejší v tom, že ty fakt jako nevíš, co bude. A teď ta doba bude taková, že jsem rád, že prostě mám nějakou tu rezervu, ale dál se držím toho, že jako teď nebudu blbej a nebudu, když je to na 20, teďka něco prodávat, když jsem mohl prodávat daleko jako líp. A to zároveň říkám, že to s Bitcoinem samozřejmě klidně může být i horší, protože pokud doba bude zlá a, a lidi třeba nebudou mít na nějaké hypotéky nebo, nebo ty na energie, tak dost možná někteří z nich prostě prodávat budou. To já nevím, jo, ale. Zároveň se držím toho, co já často říkám na tom kanálu, jako všichni ví <laughs> A my nevíme, jak se to... Teď se spekuluje o tom, že ta krize přijít nemusí a, a že ty centrální banky znovu začnou sypat peníze do oběhu. A já nevím, jo. Ale hmm. prostě moje strategie byla prodávat na 40, na 60, na 80 a rozhodně ne na 20. Takže teď nedělám nic. – Jo. Myslím, že dobrá kolekce z toho přesně tak říct nějakou strategii, pak se toho držet, že on vynechat se jako rozházet hmm. tím. – Plus jsem to měl ještě nastavený tak. Já že nechci prodat víc než polovinu, že hmm. polovinu toho, co jsem držel, jsem řekl to prostě neprodám. Určitě ne teďka, kdyby tady v tomto jako cyklu. Je to, je, jako já tomu skutečně věřím dlouhodobě a je to pro mě i spoření, prostě třeba na stáří nebo možná něco pro děti. I když dětem úplně jak kdyby peníze to nechávat nechci, jo. to chci, aby si je naučili vydělávat sami. Hmm. Ale prostě uh, to, to hodlerství moje spočívalo v tom, že abych se nikdy nezbyl vše, jako všech, všeho svého Bitcoinu. Jo. To určitě ne ale je dobrý o tom přemýšlet. Prostě ten, ten svět tě trošku jako nutí vlastně traš, tak trošku jako gamblit, jo? ne gamblit, ale aspoň, aspoň trošku o tom přemýšlet a, a hedžovat nějak se na horší časy. No. Mně mm -hmm. se ještě líbilo, jak jsi řekl, vlastně všichni výhodno, jo. protože já jsem se taky uvědomil, že vlastně ať máš svůj nějaký názor jakýkoliv, tak dneska na tom internetu už vždycky najdeš nějaký relativně chytrý lidi, nebo tak. lidi, kteří vypadají, že, že, tomu musí hrozně rozumět, který jako podpoří ten tvůj názor. Ano. A fakt jako to najdeš na jakýkoliv názor, který máš, si myslím. Přesně tak, jo. A, a spoustu těch názorů i proti si přečteš a řekneš si, teď on má pravdu. Hmm. A pak si přečteš jiný, úplně opačné a řekneš, ty on má pravdu. Jo. A ve výsledku si řekneš, to je člověk, který tu pravdu měl moc krát, ale vlastně už se taky moc krát milil, jako dohledáš to. Mm -hmm. Jo, Třeba teď jsem zaznamenal, že jo, na, tom, na tom Twitteru je ten, hmm, myslím, že, jsem, že se jmenuje Honza Berka Jan, Jan Berka. Mm -hmm. A ten jako vždycky, když teď spadl, spadl Bitcoin, řekl, že tak tak je to over a je konec, a on, když to spadlo na ty čtyři tisíce v té koroně, řekl, tak, že bitcoin skončil, je, je prostě konec. A, a jako nebyl konec. Mezi tím ten Bitcoin šel jako několika násobně nahoru. A, a lidi tam jako pí, píšou, jo, teď máš takový spoustu těch těch jako bitcoinových a jo, má pravdu. A ne, jako často i ti chytří lidi se samozřejmě mílí milili se historicky a oni se potom zase sem tam trefí a, a, všichni je plácají po zádech, ale jako já si myslím, že je lepší si udělat v hlavě fakt nějakou strategii a ano, možná v čase trošku poměnit na základě nových tvých poznatků, ale nejlepší je prostě z těch věcí vinit sám sebe. Jako pokud, mm -hmm. Já udělám tu chybu a já si řeknu, ty jsi tady udělal chybu a teď to musíš jako do, do budoucna nějak změnit, jo. Takže, takže teď se hlavně držím toho, že tu zodpovědnost prostě si myslím, že držím já, no. A mě to připomnělo, já jsem kdysi vlastně tady měl třeba Daniela Gladiše a bavili jsme se o akcích, a myslím, že už taky už 4-5 let zpátky a, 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 pak jsme se mimo, mimo vlastně mikrofon třeba bavili o, o Tesla a on už mi ten grář říkal, jaký to je hrzný ponci s kým a je to prodám a to si myslím, že ty akce byly tak jako přesně 20 x jako méně, než byly dneska. A, a prodal jsi to? Uh, ne, já jsem to vlastně ani nekoupil, ale mm. jako chtěl jsem to koupit, a on mě od toho odradil. Mm -hmm. Ale jenom vlastně pro mě to byla lekce, že i on, který ho považuji v rámci toho hodnotového investování a tak dále za jako vlastně kapacitu, prostě se mílí, jako všichni se mílej, že? jako Nedá se mm. najít si tady toho Warrena Buffetta a, a jenom ho vlastně kopírovat a říkat si, tak, tak, tak bude dobrý. On to říká mimochodem i o mimo Bitcoinu. On jo. Bitcoin nemá rád a píše o tom, že je to Ponzi schéma. A pamatuju si tu Teslu, protože já jsem ji kdysi koupil kupoval, měl jsem ji koupenou a vydělal jsem na ní, ale opustil jsem ji zbytečně brzo. Mm -hmm. A to je zase moje jako investiční ponaučení, že jsem tu pozici prostě neměl zrušit celou, jo. A já jsem to vlastně kupoval kdysi za nějakých, kolik to bylo, za nějakých třeba 200 dolarů, ale to bylo ještě předtím splitem pětinásobně, mm -hmm. takže v podstatě v těch dnešních cenách jsem ji kupoval třeba za 40 dolarů a prodával jsem to, teď to bude takový zmatený, ale v podstatě No já jsem to kupoval 200 dolarů za akci a prodával tenkrát asi za od nějakých jako 700 nebo 500 do 1000. No zkrátka, jako vydělal jsem na tom, ale dneska bych měl těch peněz samozřejmě daleko víc a a nechal jsem se trošku vycukat právě tou koronou, která to všechno zhodila. A já jsem to teda naštěstí neprodal v tom dipu, ale když to potom rostlo nahoru, tak jsem hmm. odprodával, jsem si říkal, to není možný, já, já, prostě já jsem chytřejší než trh a já teďka vidím, že to je nesmysl a všechno to prodám. A celý jsem se toho zbavil a říkal jsem si, jak jsem dobrý a ono to full dilo nahoru a full dilo nahoru a já už jsem ty akcie zkrátka neměl. Jo. Ale přesně ten pan Gladiš je podle mě dobrý příklad, kdy prostě to je velmi chytrý člověk, vede vlastně ten, to, tu vltavu, že jo, a, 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 o té Tesla On říká, že je to, že to je skem posledních tak sedm let, nebo pět let, jo. Takže já nevím, ty auto fakt jezdí. Jo, ale on měl i jako velmi dobrý argument. On mi pak posílal nějaký, nějaký prezentace, kde bylo ukázané, jak prostě z toho utíkají ty jako top executives a jak vlastně žádný jako vysoký manažer v tesle nevydrží a tak dále. A, a vlastně přesně, když máš tu představu, že je tam něco prohnilého, mm. tak vlastně si tam začneš jako dosazovat, no jo, vlastně, tady ty všechny věci to jako dokládají. Ale e, přesně, jak si říkal, no, nikdo neví. Jo, jo, <laughs> no. jo je to tak. A... Prostě já jsem si na to udělal nějaký svůj názor, a třeba na Bitcoin. A jo, teď teď třeba vidíš, Ivo uh, Lukačovič to hmm. nemá rád na, na Twitteru a, a přitom tam Nika sdílel v tom statusu svým nedávno, že uh, jako jedna z věcí, co se zemi může stát nejhoršího hned po nějakým hladomoru a válce, je hyperinflace která teoreticky může výst k oběma těm věcem mimochodem. Uh -huh. A já jsem mu tam chtěl úplně napsat, no vidíte, tak to píšete úplně jak bitcoineři, ne? A my, my, máme vlastně jako nějakou odpověď, nevím jak moc dobrou, ale minimálně máme nějakou alternativu. A prostě někteří lidi to fakt jako nesnáší, ten bitcoin. A stejně tak spoustu lidí nesnáší tu Teslu, jo? Prostě to jako, a nemají rádi maska, i když tam chápu poslední dobou trošku ty důvody, že mask mě přijde, že <laughs> se k poslední dobou fakt už jako trochu zbláznil i s tím doučkojnem a tak, ale, ale, pořád si myslím, že to genius teda. No. Jo, jo, tak jako zrovna v té kryptokomunitě si myslím, že už to že tak jako pozitivně vnímaný není, že? To rozhodně ne, no. no. Tam se dost odepsal tím šilováním toho doučkovinu, ale jako já si myslím, že on tomu snad i věří, jo? Že, že, to, že já pořád věřím tomu, že on není jako nějaký zlej člověk a že se prostě... Nemyslí, že to je jenom troll, který si jako vlastně, jen si tak říká, tak z koho se dneska vystřelím. Strašně, <laughs> se mu, mě se mu jako strašně líbí vlastně jako mince, která má v logu psa <laughs> a, aha, a, pojďme z toho udělat platidlo na Marzu a možná je to prostě částečně i tím, že on má toho Aspergera, tak prostě on ty věci může vnímat jinak a já vlastně musím uznat, že já mu vlastně nerozumím, jo? Že, mm. že on je mm. trošku z jiného světa. No jsem, tak <laughs> na tom se myslím, že se shodnou jako všichni, ať ty, co ho mají rádi, nebo ty, co ho nemají rádi. Mm. Ale mě ještě zajímalo vlastně, jak ty dneska Bitcoin vnímáš. Já jsem se tě asi nechtěl úplně ptát vlastně, co to je, přestože vím, že ty základy umíš vysvětlit velmi dobře, ale tak byl tu Josef Tej, byli tu jako další mm. s jsme, jsme to trošku řešili. Nicméně, myslím si, že co se mění, je takový ten jako hlavní use case, nebo jak to lidi vnímají. Víš, že nejdřív to byly ty peníze budoucnosti pro spoustu lidí, pak to bylo to digitální zlato, to jako protiinflační něco, což třeba jako, mám pocit, že v současnosti se úplně taky nepotvrdilo, nebo možná mi, mi to vyvrátí. – Myslíš, to zlato? Jako to digitální jo. zlato? – Jo, jo. Mm. Um. Já to dneska vnímám nejvíc pro sebe asi jako spoření, uh -huh. ale na nějaký dlouhý časový horizont. Jo. A v tomhle tady myslím si, že hodně budu papouškovat Pepu Tětka. Jo. Protože jsem třeba i těma jeho názorama ovlivněný. Uh -huh. myslím si, že v dobrým. Jo. I tím, že já se snažím jako vlastně poslouchat lidí, u kterých si myslím, že jsou chytřejší a vzdělanější než jsem já. A to jsou určitě třeba tíhletí ekonomové, jako je Dominik Stroukal a Pepa Těte, kteří i pro mě byli na začátku jako průvodcem průvodcema, jako tím, tím světem. A jako vlastně si hrozně vážím toho, že mě nějak jako přijali vlastně člověka, který tomu vlastně na začátku ekonomicky vůbec nerozuměl. Jo. Čili co je to pro mě? Je to pořád spoření a já nemám dneska strach od, do toho pořád odkládat část výplaty a myslím si, že vlastně, uh, musí se dívat by na ten samotný fundament toho, že těch věcí, těch, těch mincí bude vlastně jenom 21 milionů. A to je zásadní. A teď jako je problém ten, že spíš ten náš svět neví, jak to má nacenit. Jo? Mm. Že vlastně lidi říkají, jak tě to ochránilo proti inflaci, když to spadlo 80%. A já říkám, ale já jsem in začal investovat daleko dřív, už od třech tisíc, pak se to znovu propadlo na tři tisíce před tou koronou. A dneska dobře to spadlo na 20. Takže já jsem i v těch prvních investicích jsem pořád krát x, jo? krát mm. krát několik. Takže pořád to takhle vnímám. Ale tak, jak se sptal na to, jak se to jako změnilo, tak si myslím, že daleko víc je z toho dneska nějaký vlastně jako investiční aset z velké, jo, že tím, že ty velký fondy americký do toho šly a vlastně i se to nabízí tomu retailu, tak jakože, že, že se to určitě změnilo od nějakých jako peněz, řekněme, anarchistů k něčemu, co dneska trošku už jako fakt působí takže Nás třeba pozvou na konferenci XTB a řeší se tam prostě komodity, řeší se tam pozemky, řeší se tam akcie a poslední panel je teda jakože kryptoměny. Jo? Takže my jsme, uh -huh. my jsme se stali tou třídou asetů. Uh -huh. A nemyslím si, že by to bylo jako nutně zlé, akorát, že prostě se tam potom stávají takové věci, že se skládají takový ty různé koše kryptoměna, co si do toho portfolia mám dát a, a ty v jisté fázi víš, že, nebo aspoň pro mě to tak je že ty kryptoměny jako, jako celý ten koš jsou vlastně takový trošku come and go, že, že nějaký altcoin přijde, teď ho nakoupí nějaký fond, teď se udělá vlastně velký, nebo ne marketing, ale všichni vynáší do oblak ten fond, protože udělal 150 na Solaně a teď ta Solana bude tady za rok, bude tady za dva roky, já nevím. To, to co jsem si v celku jistý, je, že ten Bitcoin tady bude za 10 let, 20 let. a, a Teď jako v tenhle ten okamžik je to bohužel tak, že ty fondy ten Bitcoin částečně mají prostě jako risk on asset a v okamžiku, kdy je nějaký průser ve světě, tak to bude zřejmě to první, čeho se zbavili. To už se dost možná stalo, ale já zase vždycky říkám, že teď se to zase vrací do těch rukou těch lidí, kteří tomu věří právě trošku jinak na základě těch fundamentů a teď to kupují vlastně ti hodleři, pokud tomu skutečně věří. Já tomu věřím, takže to kupuju. Jo. A zase si myslím, že to přijde znovu a teď si myslím, že i v tom bear marketu bude znovu jako čas vlastně pro další i třeba banky, aby zase stavili nad tím jako nějaké svoje produkty, protože prostě pro ně to může být další věc, co těm lidem budou prodávat a, a vytáhnout z nich třeba jako nějaké poplatky. Jo. Takže ano, tohle to se změnilo, ale nezměnil se ten fundament toho, co ten Bitcoin je a že má předepsanou monetární politiku a že ho omezený množství a to je zásadní pro mě. Hmm. A formy to teda trošičku připomíná vlastně jako jinou formu zlata. Jako investuju <hým> do něčeho, co věřím, že tu vlastně vždycky bude že to má nějakou hodnotu, i přesto, že spoustu lidí si to vlastně dá do té peněženky nebo do kapsy a jim jako, jo. A my se můžeme vlastně bavit i o tom, jestli zlato funguje jako zlato. Asio. Ve smyslu, jako že už mělo být dávno několikrát nahoře, protože inflace tady je a zlato stojí tolik, co stálo dva roky zpátky a předtím vlastně toho tolik taky neudělalo a vrátilo se teďka, nebo teď je vlastně na úrovni, kde bylo v roce 2011, jo. takže vlastně ani nevykrylo tu inflaci v tuhle chvíli. A to se zase může změnit, ono zase může vyletět a ty kolikrát vlastně vůbec nevíš proč a budeš chodit na přednášky, kdy ti lidi budou říkat, jako, že už to poletí a lidi jiní budou říkat, že to spadne, že je to k ničemu. A zase držím, taky držím nějaký zlato a vlastně si myslím, že je to poměrně dobrý uchovatel hodnoty na daleko delším jako časovým horizontu, ale jinak s tebou vlastně budu souhlasit, že jako pro mě ten Bitcoin do jisté míry ano, je jako takový nějaký digitální zlato, ale plus to má tu platební funkci, že tím mm. jako skutečně platit můžeš a nemusíš. Prostě když nechceš, tak tím neplatíš. Ale, ale Teď třeba s tím příchodem toho Lightningu, a ten Lightning už jako funguje fakt velice dobře, nasadila ho prostě u nás třeba brána Confirmo, takže všude, kde je Confirmo, vlastně zaplatíš Lightningem, takže na Alze můžeš platit Lightningem a zase jako z nějakých důvodů. Což pro zjednodušení ti to dělá rychlejší a levnější. Rychle, ano, rychlejší, levnější, v podstatě bez poplatku, ten, uhum. ty, když tím zaplatíš, tak to je řádově, já nevím, pět halířů, deset halířů, to prostě jo. ani nepoznáš. A co je ještě důležité, že pro toho obchodníka tam vlastně on neplatí žádné poplatky, žádnému zprostředkovateli, žádné víze, žádnému Mastercardu, žádné bance. Takže i oni začnou třeba přemýšlet o tom, jestli pro ně není náhodou zajímají ten Lightning přijímat. A zase ta správná kritika toho je, proč bych prodával, respektive proč bych utrácel něco, u čem věřím, že se mi to zhodnotí. A to je pravda, mě se taky kolikrát nechce úplně utrácet Bitcoin, hmm. ale jako lidi, co ten Bitcoin drží třeba 5-6 let a mají ho fakt jako kupovali ho za pár dolarů, tak jako nemám strach o to, že by to neutráceli, oni to utrácejí, protože koupit si někde na Chaincampu, na konferenci, kafe za 30 korun, Oni to ani nepoznají. Jo. Hmm. Takže, takže oni to utrácejí velice rádi. Takže on ten argument platí, asi to utratit úplně nechceš, stejně tak já jsem nechtěl prostě utratit všechno, chtěl jsem si půlku nechat, když byl ten bull run, ale zároveň prostě ty taky nevíš, jestli nepřijde zase nějaký bear market, takže vlastně rád si sem tam ty peníze samozřejmě chceš jako užít. Že? Jo. Oni ve výsledku ty peníze jako k ničemu nejsou, pokud je, jako je nepřeměníš na nějaké služby nebo statky. Že? Jo. Takže... Což vlastně platí obecně. Že? No, což platí obecně, ano. Hmm, hmm. Mě ještě překvapilo, že jako za poslední dobu se objevila i kritika toho Bitcoinu z takových těch řad vlastně těch jako dřív hardcore, přesně anarchistů a tak dále. Já jsem zaregistroval nevím, rok zpátky jako romantic, řekl něco. a teď jako budu parafrázovat, že se to vlastně stalo takovou hračkou mocných a že to nejsou už ty jako decentralizovaný lidový peníze, ale že tam máš taky ty velryby a ty fondy a, a probíhají tam nějaký manipulace a tak dále. Podle mě jako tam v podstatě probíhaly vždycky. Hmm. Um, a jako chápu, že třeba tady té, řekněme, hardcore anarchistické komunitě se nelíbí, že teď to ty fondy jako kupujou, ale pokud ten Bitcoin měl uspět, tak, bylo, tak by bylo naivní, že se to jako nestane podle mě. Jo? Prostě pro mě je to tak, že já bych vlastně chtěl, aby Bitcoin uspěl a aby z něho skutečně jedno byly ty celoplanetární peníze, aby došlo, jak říkají, jak říká třeba Pepotětek, k té hyperbitcoinizaci. A já chci, aby to byly peníze všech. Jo. A pak se prostě nemůžeš ubránit tomu, že se s ním bude prostě různě obchodovat, spekulovat a máme před sebou poměrně ještě dlouhou cestu, protože on má 13 let jo, a je to všechno úplně vlastně na začátku a, a dneska nejsou skoro místa, kde s ním zaplatíš. Je to pár míst tady v Praze a spíš to teda leze přes ty e-shopy třeba, ale jako vlastně je to dobře, protože to znamená, že jsme jak ještě early, ještě, ještě jsme pořád na začátku a jako, já, já to chápu, z, z, třeba z jeho pohledu obecně tady od těchto lidí, jako tu kritiku. Zároveň prostě říkám, že to bylo v podstatě nevyhnutelné. Hmm, hmm. no, my už jsme se dostali jako vlastně k té kritice těch lidí a já nevím, teď jsem nedávno to by viděl, jako byla Gates a tak dále, že vlastně hmm. spoustu těch lidí, kteří jako to dokázali v tom v úzovkách starém světě nebo nebo reálném světě nebo současném světě, tak jako vlastně k tomu mají ty svý výhrady. Proč si myslíš, že to je? Jako, že prostě, protože jako mě ten argument, že to nechápou, nebo že jsou hloupí, nebo že si to různě nenastudovali, já nevím vlastně, jestli jako pro mě stojí, víš, jako mm. Protože podle mě byl Gates, neznám ho, ale tak asi má čas jako nastudovat věci. Asi předpokládám, že se do toho trošku podíval, když je to vlastně taková velká věc. Myslím si, že u nich je to tak, že oni skutečně jako věří tomu, že... Um, že takovou jako důležitou věc, jako jsou peníze, by měly vlastně ovládat státy, že by jo. si za to měli zodpovídat a že to nepatří vlastně jako do rukou. To je hodně zvláštní říct, nějaký algoritmu. Jo. Jo? Že, že to vlastně má být politický nástroj, a že ty máš mít tu možnost, že když je nějaká krize, tak změníš nějakou úrokovou sazbu a uděláš kvantitativní uvolňování a to ten Bitcoin prostě neumí, jo. A to bude podle mě většiný střed tady těchto jako dvou světů, a že to oni vždycky budou říkat, hele, my přece potřebujeme v těch krizích ty peníze natisknout a na pomoct té ekonomice. Já bych skoro rozporoval, jestli to funguje a hlavně, jestli to funguje v nějakým longranu. runu. A hlavně, hlavně, předtím taková věc nebyla, že jo? My máme tyhle ty nekryté peníze s tou neomezenou zásobou od těch 70. let, když i předtím prostě to bylo takový všelijaký s tím, s tím navázáním na zlato. Takže ale ten svět fungoval. Jako ten svět fungoval i bez toho, aby, aby takhle takhle extrémně se do toho vkládal ten stát. A to bude ten věčný spor, a já jsem spíš fanoušek toho, aby vlastně to bylo předepsané předem, aby do toho nikdo nerýpal. Že to bude daleko jednodušší, protože prostě budeš vědět, kolik těch peněz bude příští rok, protože algoritmus to tam nasype sám, těm těžařům. A možná prostě i ta kritika té spotřeby energie tam hraje nějakou roli, třeba zrovna pro Bila Gatesa, který se jako zabývá těma ekologickýma věcma, ale když tohle to trošku studuješ, tak zjistíš, že vlastně Bitcoin spotřebovává energii víceméně, kterou nikdo nechce, jo, kterou, která by byla v podstatě vyplítvaná, protože jako tady v Praze ti nikdo Bitcoin těžit nebude, protože tady bude drahý prout, ty, si radši zařídíš někde nějakou bioplinku. Jo. Takže jednak to může být ten ekologický rozměr, který podle mě je hodně jako nafouknutý. No a pak pak prostě to přesvědčení, že to má skutečně jako, že tyhle ty věci má dělat stát a na tyhle ty věci jsem vlastně, jsem si taky došel, že i tak, jak se samozřejmě potkáváš s těma lidma, jako je Pepa Tětek, nebo nebo Dominik tak jako časem jako pochopíš vlastně, že chceš, aby ten stát toho možná dělal co nejméně mm -hmm. A zvlášť třeba ty peníze prostě, aby vlastně nedělal. A, a ještě ještě poslední jako větek no. k tomu, Kdysi bylo nemyslitelné, že by jako vlastně ta církev fungovala bez státu a bylo to spojené. A pro mě je to pořád o tom, že tak, jak jsme udělali církev od státu, oddělíme peníze od státu, že, prostě, že, že, to může fungovat klidně v podstatě nezávisle. se hmm. trošičku vrátit k tomu, k té spotřebě energie, protože já samozřejmě nějaké argumenty znám a tak dále, možná spoustu lidí, co nás sleduje, to nezná. Víš, protože ono, když ty běžný lidi, kteří samozřejmě ani si nejsou jistí, jak pořádně Bitcoin funguje a tak dále, vidí, že ta spotřeba je, nevím, se rovná spotřeba Argentíny nebo jakýkoliv vlastně státu, ono zase úplně jedno, tak se říkají, ježíš takový plítvání, dneska ty energie jsou hrozně drahý, nejsou, že jo, a tak dále. No a teď jako, ano, Pepa tě tak říká, hele, banky vlastně taky spotřebují energii, to je jako jeden argument, který, na který si myslím, že forty běžní lidi jako neslyšejí, protože ty banky jsou jako důležitý a tak dále. E, proč je to podle tebe ten, ty energie, které by se vlastně jinak jako vyplejtovaly? Ty jako těžař vždycky budeš hledat um, to, abys byl vlastně konkurenceschopný. To znamená, hmm. musíš někde levněji nakoupit ideálně ty těžící stroje, což Teď bude líp než ranu A pak chceš, abys byl konkurenceschopný a vlastně těžil co nejvíc do profitu, mít ten absolutně nejlevnější prout. A snažíš se ho prostě někde sehnat. A ten nebude tam, kde ho někdo chce, protože pak po něm tam bude velká poptávka, ty budeš platit víc, takže se snažíš vlastně najít ty nevyužitý zdroje. A jako ten typický úkaz byl uh, ta Čína, kde prostě se vystavily ty vodní elektrárny. No a tam se točila ta turbína na prázdno, v podstatě nebo byla odstavená, protože nebylo komu ten proud dodávat. Tak oni tam jako extrémně snížili cenu toho proudu a řekli, tak jestli chcete, protože to postavili někde v Sečuanu, kde nic nebylo, a není tam žádná moc infrastruktura, nic, to tam šli ti těžaři, protože těm stačí dvě věci. Elektřina a internet. A ten internet si dneska zařídíš v podstatě bez drátem, satelitem, nebo, nebo, si tam natáhneš dráty, to není takový problém. Hmm. Jo. A potřebuješ jako velké množství proudu, to je pravda. Teď prostě jedna z největších, nebo konce největší vodní elektrárna, myslím, na světě, v Paraguaji, taky se tam vlastně teďka něk někteří ti jako stahují. A to je skutečně jako proud který tam jako, nebo elektřina, která tam byla, nebo energie v podstatě, která tam byla uvízlá, nebo nik nikdo na nic nechtěl. A teď oni to můžou roztočit, protože to zkrátka někomu prodají. A další dobrý argument podle mě je, jak ti těžaři ropy vlastně vypalují ten, ten zemní plyn, který je tam jako vlastně odpadní produkt. Mm -hmm. To je ten takzvaný gas flaring, kdy vlastně vidíš hořet ty, ty ropné věže a říkáš si, co to je. No to je prostě zemní plyn, který bys musel, a který bys musel vlastně dát do nějaké, natáhnout si tam trubky nebo to nějakým způsobem skapalnit a to je všechno strašně drahý. A je to tak drahý, že se to prostě nevyplatí, tak oni to zapálí a vypálí to do atmosféry. A, to je vlastně daleko, víc neekologický, než když tam přijde někdo a řekne, hele, my bychom si ten zemní plyn vzali, postavit do toho v podstatě malou kontejnerovou elektrárničku, rubou do toho ten zemní plyn, v podstatě to spálí ekologicky, protože to ještě jako v podstatě rozdělí na nějaký plyny. To CO2 tam bude vždycky, ale bude ho tam jako míň a je to daleko lepší, než kdybys třeba vypouštěl jako přímo metan. Jo. A vlastně navíc z toho teda vyrobíš ten bitcoin. A vlastně se moc nestává, nebo jako zase stává, protože máš země, které dotujou ty energie, hmm. že by se těžil třeba Bitcoin jako nějak extrémně z uhlí. Jako ono to tak z nějaké části pořád je, ale je to spíš díky tomu, že v těch zemích... Uh, to není tak, že kvůli bitcoinu by se muselo pálit víc uhlí. Ono se prostě pálí uhlí a ti těžaři ti, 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 ti ho prostě spotřebujou. Ale nemyslím si, že by tady někdo prostě v Praze teďka rozdělil nějaký minery, protože tu energii prostě bude mít strašně drahou. Tady spíš třeba v, Čech, v Čechách a na Slovensku se hodně používají bioplinky, jo, že prostě někdo má nějakou farmu s nějakýma prasátkama, kravičkama a ty tam přijedeš zase s nějakou takovou malou bioplynovou elektrárnou, uděláš z toho odpadu z těch experimentů, ten plyn, spálíš ho a vlastně jako tady z těch věcí děláš bitcoin. Jo. Takže a, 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 jeden, a ten jeden z těch zásadních argumentů si myslím, že ještě je, že ona je to jako dobře spotřebovaná, spotřebovaná energie, i kdyby byla z čehokoliv. Prostě my tím zajišťujeme otevřenou monetární síť, která nikoho necenzuruje, která prostě je otevřená a která vlastně vytváří nějakou konkurenci těm pokaženým státním penězům a ten primární důvod není, že chceme ty nový bitcoiny. Nebo ano, ta incentiva tam taková je, ale to, proč se pálí ten proud, je zajištění bezpečnosti té sítě. Vlastně se staví taková hradba, hradba té energie kolem toho systému a to je prostě dobře vynaložená jako práce. To že, to, že tohle to děláme, nebo dělají taky mm -hmm. minery, já to nedělám. Já už jsem mimochodem miner vypnul, já jsem těžil nějaký Ethereum do minerů tak jako hobík, ale teď s nárůstem těch energií se to prostě nevyplatí, takže jsem to prostě vypnul. Jo. A to je jako přímý důkaz v podstatě toho, že uh, to vlastně jako. To ono vlastně v těch, v, těch, v těch domácích těžírnách lidí spíš jeli takový ty Etherea a altcoiny, které se takhle těží a Ethereum teda údajně chce přejít na proof of stake, takže tam by to teoreticky vlastně mělo i skončit. Jo. Mm -hmm. a, a mineři Bitcoinu jsou fakt profici a hledají ten nejlevnější průd, a to je často prostě uvízla energie, kterou nikdo nechce. Hmm, – Takže prostě ideálně připojený to na nějaký solární nebo obnovitelný zdroje, který... Hmm. Jo. Zrovna na, na soláry by tě asi Christian z Brains, uh, nebo obecně kluci z Brains by tě řekli, že to jako není úplně dobrý, že solár je trochu problematický, protože je to energie jenom přes den, ty bys musel ukládat do baterek. Ale i takový nějaký koncepty jsou, teď na tom dělá třeba Blockstream. Já si, já si pořád myslím, že jedna z těch nejlepších je, jsou, jsou ty vodní zdroje. Takhle se těží třeba v Kanadě a myslím, že ještě v, v Americe ve státě Washington, kde prostě ta elektrárna dává poměrně dost proudu na to, že vlastně je to přebytek, jo? že ta, ten, ten zbytek toho státu voším to prostě nesežere a oni jsou schopni toho produkovat víc a tím pádem prostě ať se tím zabezpečuje otevřená globální monetární síť. Hmm, hmm. Což ti trošku jako vyřazuje na příštích pár let jako Evropu, protože tady ty energie asi jen tak jako víc nebude. Já si myslím, že v, jako v Evropě se toho ani tolik netěží, hmm. jako spousta těch těžařů je, prý, spíš třeba v nějakém jako Kazachstánu, kde zase jako třeba dotovaný ten zemní plyn, protože ho jako je tam spousta. A stěhují se hodně teď údajně dominantní je, je Amerika. A hned po té Americe paradoxně zůstala ta Čína, ve, ze které je teda údajně vyhnali, ale ona, ona těch spousta těch těžařů tam zůstává tak jako Under the radar nebo možná někoho uplatili, nebo to možná někdo tolik neřeší, ale údajně z toho hash rateu je nějak vidět, že vlastně vlastně pořád jako Čína zůstává jako druhá, ale vlastně ten zákaz byl dobrý v tom, že jedna, z těch kritik Bitcoinu byla, že již Maria to celý ovládají Číňani, to se všechno těží v Číně, tam bylo třeba 50-60% hash rateu, no a tím, že oni to zakázali, tak super, tak se spousta těch věcí, spousta těch přesunula do státu Washington, Texas, hodně prostě do Spojených států a do Latinské Ameriky. Jedna věc, o které se taky hodně mluvilo, že na hře v souvislosti s válkou na Ukrajině, je, že Rusko bude používat kryptoměny k obcházení nějakých sankcí. A hmm. nevím, jestli se to podle tebe nějak jako vyplnilo. Myslím, nebo... že se to moc nepotvrdilo. V podstatě jako vůbec byly to nějaké možná jednotky případů, kdy se to dalo jako možná, že tam spíš to bylo o tom, že už, ty, že už v těch kryptoměnách jako někdo vlastně už byl, protože v okamžiku, kdy to začalo, tak už měl velmi malou šanci tam jako přesunout nějaké větší množství majetku. Takže to byla podle mě, uh, on se ve výsledku, podle mě v novinách ten narativ naštěstí ani moc nejel. A i mě překvapilo, jak hodně byli ti novináři už informovaní a nejeli slepě jako, a ah, teď ti oligarchové budou obcházet sankce. Naopak psali, no z toho, co my víme, tak se nic moc takového nepotvrdilo a spíše je to o tom, že se někde zaparkovaly nějaký jachty a ty se stahovaly do těch jako přístavů. Takže je to podobné, jak když se uvádělo, že spousta lidí jako z té Ukrajiny utekla s těma kryptoměnama na té hardwareové peněžence takové případy taky byly a já jsem strašně rád, že to takhle pro spoustu lidí fungovalo, ale z dokumentovaných takhle případů je samozřejmě pár, nějaký možná, možná desítky lidí, kteří jako sem jako přišli s těma kryptoměnami a pro ně to skutečně fungovalo, ale nebyl to úplně nějaký jako monster use case. Jo? Prostě má, málo těch lidí v těch kryptoměnách, i když my nevíme, kolik lidí to reálně bylo. Bavíme se o nějakých zdokumentovaných případech. Jo? Mm -hmm. Jedna věc ještě, kterou jsem s tebou chtěl nakousnout, je ten jako bitcoin maximalismus, hmm. což, jestli se nepletu, ty jsi k tomu vlastně taky došel, že jediný, co dává smysl v kryptoměnách, je bitcoin. Hmm. Já o tom vždycky uvažuju, protože ať už ty nebo Pepa, bitcoin a tak dále jako došli ke stejnému názoru. Na druhou stranu, měl jsem tady taky speciál o Web3 a DeFi a tak dále, je spoustu zase lidí, kteří říkají, že bitcoin vlastně nic neumí, jako hmm. to Ethereum a spoustu těch altcoinů mají ty jako spoustu zajímavých use caseů a tak dále. Jestli můžeš hmm. trošku třeba vysvětlit, proč ty jsi k tomu došel. Víš, jako, a já nejste vlastně jako Bitcoin versus Ethereum a ostatní, nebo jak, jak to vlastně vnímáš? Já jsem, já jsem tomu došel tak, že já jsem byl napřed hrozný fanoušek všech těch use caseů blockchainových Aha. a postupně jsem si je vlastně vyvracel, jo. A často jsem poslouchal prostě i váš CryptoCats a, a, jeden ten CryptoCats byl třeba i o NFTčkách a tam jsem měl pocit, jako že si vlastně ti borci, tam byl tenkrát, myslím, Vencálek, Karel Firnel a možná asi kryptovláđa a přišlo mi že jak si o tom povídali tak si postupně vyvrátili ty use casey toho těch NFTček a já jsem u toho jsem si říkal no jo no přesně tak jo že nakonec jsem si jako došel k tomu že jako blockchain je vlastně hrozně hm, hrozně jako k ničemu věc kromě nestátních peněz jo že t t to, ty můžeš výst nějaký vlastně jako transakce a na to je to skvělý, ale to je vlastně celý abstraktní, protože, abstra protože peníze jsou abstraktní. My jenom posy my si posouváme v účetní knize nějaký, nějaký čísla a to nám vlastně stačí na to, aby jsme mezi sebou komunikovali hodnotu. A já jsem vlastně přišel na to, že kdykoliv ten blockchain potřebuje vědět něco z reálného světa, tak to vlastně stroskotá na tom Oracle problému, na tom, že ty potřebuješ toho pozorovatele toho světa, abys tam doručil tu informaci. Mhm. A pro pro většinu těch use caseů okamžitě vlastně všechno padne, i když máš dneska projekty, jako je Chainlink, který je teda schopen doručovat nějakým způsobem ty informace do těch blockchainů, ale já jsem vlastně i do teďka, a říkám, já jsem tomu v roce 17-18, jako já jsem nakoupený všelijaký altcoin, neříkal jsem si, to je paráda, prostě to bude umět úplně všechno ten blockchain a já jsem ani moc neviděl jako doručený žádný věci, jo. Nakonec i to Ethereum nakonec skončilo u toho, že jsou to, oni začali jednu chvilku říkat, že jsou vlastně taky peníze, že jsou ultrasound money a vlastně většina těch use je tam to DeFi, kde se vlastně, to má jenom jako zase nějaký peněžní operace, jo, mm. nějaký půjčky a ty, takže ze všech těch use caseů, co jsem kdy slyšel, z toho zase, zase byly jenom ty peníze a, a, a pro mě je v Ethereum jako horší monetární systém už jenom tím, že tam není určená ta konečná zásoba a spoustu jako, teď, teď, teď čeká ta velká změna, ta proof of stake, která je Prostě tam v plánu několik let a nevím, jak dopadne a bla, bla, bla. A, ale neviděl jsem vlastně doručený nic jiného, než zase jako ty peněžní operace, plus teda minulý rok ta spekulativní je kolem těch NFTček. A to jako, tomu se spíš směju, protože mi to přijde úplně totálně iracionální. jo. A já jsem i poslouchal kousek toho tvýho dílu, vlastně tady byl Pavel přece chtěl a, mm -hmm. a Petr Sanetrník, mm -hmm. myslím. Jo. A poslouchal jsem to, já jsem to slyšel víckrát a u spousty těch věcí jsem si říkal, Teď to už jsme všechno slyšeli v roce 17, 18 a, a jako já jsem to neviděl a spousta těch věcí, klidně ať vznikne nějaký metavers svět, který udělá třeba Facebook, jo, ať, a, jako jestli to lidi chtějí, já vlastně moc ne, nebo nevím, spousta hmm. lidí se z, prostě z toho výjarka dělá špatně, to se třeba dá technologicky vychytat, asi, asi se to jako časem povede, ale... Na co, na co, je tam ten blockchain? Jako já nevím, na co je tam ten blockchain. Jo? A vyvrátil jsem si to postupně a myslím si, že dokud se to někomu povede, tak tady budu se zase souhlasit třeba s Petrem Márou, že se to spíš povede nějaké korporaci, která to dotáhne, možná někdo jako Apple, který udělá svoje brýle, udělá z toho masovku a možná to spíš bude něco jako, že budeš mít Tenkrát byly Google Glass, ty schodila, viděl jsi tady navigaci. Já nevím, jak moc tohle to bude jako awkward pro lidi na ulici. Takže, takže hmm. nevím, no. Prostě jsem si to postupně vyvrátil a nakonec, jestli, jestli tyhle ty věci mají pro někoho nějaký smysl, a nějaký use case, tak ať je používáci to klidně koupí. Já potřebuju si v něčem spořit a kupuji kvůli tomu bitcoinu. – Jo, jo. Chápu, co myslíš. No, Jako mě na jednu stranu vždycky z toho vyplývá, OK, zajímavý, ale kde je to jako inovace? Hmm. Jakože chápu business case, všechno, jenom mi přijde, že se všichni tváří, jak to je hrozná změna světa a inovací, akorát to je často jako přenesení něčeho, co funguje, do ano, jako online světa, v podstatě. Web 3 z těch věcí mě přijde jako největší buzzword asi, uh -huh. a když se někoho zeptáš, co to je, tak jako má poměrně velký problém to vysvětlit, nebo oni to vysvětlí, je to nějaké uh -huh. vlastnění v digitálním světě, v podstatě, ale pak, když seš ty use casey, tak to hodně plave na vodě a já si říkám, já nepotřebuji mít. Já si chci poslechnout písničku na Spotify. To je můj use case. Já nepotřebuji vlastnit originál té písničky. Co to jako znamená? Jo, jako co, co to pro mě znamená? Jako Dan bude poslouchat úplně stejnou písničku jako já ne a já budu mít doma nějaký certifikát, že mám originál té písničky. Já možná dokážu pochopit, že někdo sbírá LP, ideálně třeba ještě podepsaný, a má takovou tu fetiš nebo tu uchylku, mm. že to dá prostě na, to, na ten gramofon a slyší praskání té jehly. Rozumím tomu, rozumím tomu. A myslím, si, že je to hodně navázané i na to fyzično, že ta věc jako existuje. Ale nevěřím moc tomu, že jako já budu mít na Spotify tady frčku u té písničky, že já mám originál a, a někdo jiný ne. jo. A jak, jako, jak jo. to budu potom prodávat? Jako ten, ten, ten flex, jo, často se mluví o tom, že ty vlastně chceš, že hráš tu statusovou hru ano. a chceš vypadat jako cool, že máš prostě kabelku Gucci, jo. Ale co, tak já budu ti tady ukázat, hele já mám originál té písničky a, a ty ne, nebo víš, jako, že to, já tomu hmm. moc nevěřím. Hmm. Jako já trošičku chápu přesně přenesení statusových hrů do onlineu a, a to, že jako slyšel jsem, že dneska některý lidi jako radši si koupí ty hezký tenisky jako ve Fortniteu, nebo ten hezký skin prostě z první generace a machodou, že tam byly díl, než jako tady, jo, jako chápu opět nějaký statusové hry. Přijde, přijde, mi trošku zajímavý, jak ty jsi mluvil o těch písničkách, dobře, tak máš jako tu frčku a, a, máš lístek na koncert, takový ty jako komunity, jako věci, ne, že by se to podle mě nedalo udělat jinak, ale právě. ale... to je možná zásadní. Jo. ono totiž, právě třeba ten Fortnite evidentně funguje i bez webu 3 a, a NFTček, protože to funguje v rámci té hry, jo. A jako, já to chápu, já chápu to, v jednu dobu takhle frčeli, že skiny do Counter-Strike a, a taky za to lidi utráceli strašné peníze, a vlastně OK, mm -hmm. ale na, na, to nepotřebuješ ty NFT, protože v okamžiku, kdy ta hra skončí, tak na co mi bude to NFT z té neexistující hry? Jo, jo. jo. <hým> ale jedna věc ještě k, ke kryptotrhu, který by se mm. možná mohl vysvětlit. Včera zrovna jsem viděl nějaký video, kde oni vlastně říkali Michael Barry, že je ten slavný investor, z filmu Big Short, hmm, který šortoval tu, tu realitní bublinu, jo, co šortoval realitní bublinu. Uh, on vlastně jako napsal něco o tom, že kdo nechápe leverage v kryptu, vlastně nechápe, jak funguje kryptotrh. Hmm. Jak funguje podle tebe jako páka, nebo leverage v kryptu. Protože do toho já sám nevidím jako takový amatérský jako hmm. nadšenec, ale předpokládám, že ty když děláš ty technické analýzy a tak dále, tak je to velký vliv. Hmm. Já nejsem <clears throat> jako. Já dělám nějaký svoje, tomu říkám <laughs> analýzy, <laughs> jo. protože nejsem žádný trader. Já netraduju. Vůbec netraduju, nikdy jsem Když Kdysi možná uh, Teslu jsem si zkusil nějaký obchody, kdy se mi povedlo vydělat jednu akci a pak ji zase prodělat, tím jsem skončil. Mm -hmm. Takže já jsem pak objevil vůbec tu disciplinu jako technická analýza a do dneška si tak trošku myslím, že je to taková astrologie pro chlapy. Trošku. Jako... Jo, jo, že si tam kreslíš ty trůhelníky a, a ty čary, si, a čáry. Jo. A já si je tam kreslím někdy taky a vlastně to vlastně vlastně v té komunitě jako baví a někdy to vyjde a někdy ne. a já že to neberou vážně hmm, vlastně hmm. moc, jo. Ale jako někdy, ty musíš jak kdyby uznat, že vidíš, že jsou nějaký úrovně, na který prostě se koukají jiní lidi, mm -hmm. takže nějaký efekt to asi má, ale jako je to takový, no, jsou hvězdí velkého medvěda, no, prostě um, páka není něco, na co bych já kdy v životě chytnul, takže ti možná jako úplně neodpovím, ale... Um, Prostě pro mě to není ani moc důležitý, protože já svůj Bitcoin nijak nepákuju. A, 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 prostě pokud Bitcoin spadne na tyka na 20, tak je to dost možná tím, že tam fakt jako skutečně popraskali ty obrovské páky, co tam ty lidi mají, protože na těch kryptoburzách ty můžeš mít páky úplně obrovské nesrovnatelně s tím, co je ve standardním světě. Jako jasně, ty můžeš mít na nějakých forexech ty velké páky, protože tam jsou malé pohyby u těch měn a potřebuješ to zapákovat, abys tam něco udělal. Ale na těch, ty můžeš podobný páky udělat na Bitcoinu, který už je tak sám volatilní a ty si můžeš na kým by, by tužit páku krát sto. To je prostě šílený, to jsou prostě sebevraždy a ti lidi si tohle vezmou a jsou okamžitě zlikvidovaní. Ale další věc je, že celý ten svět, hlavně toho Etherea a toho DeFi, je poměrně dost přepákovaný tím, že tam můžeš dělat takový ty brutální kejkle, že ty vlastně vezmeš to Ethereum, tady ho někde jako kdyby nastakuješ, nebo respektive vložíš ho jako kolaterál, proti němu si vezmeš nějaký stablecoiny v nějaké menší hodnotě, ten kolaterál musí být větší, znovu si koupíš Ethereum, znovu ho tam dáš, znovu si vytáhneš, zase ho tam uložíš, zase trošku vezmeš méně toho kolaterálu a takhle vlastně sám sebe jako pákuješ, jak onchain on-chain páka, jo. A ti ti tí lidi, když potom jako padají ty ceny, tak jim to všechno popraská, oni nedostanou ani ten margin call, protože jim nemá kdo zavolat, A vždycky říkáme s kamarádem Gordym, že to je takový margin call bez toho callu že prostě tě to zlikviduje. Máš hmm. to zlikvidovaný o to. Se tí, že nemáš peníze. Teď se to jako celý zřítí a oni tohle bohužel dělají i ty velký fondy. Teď vlastně skončil v Free Eros Free Capital velký dubajský fond, původně singapurský, který prostě byl naložený s těma penězma tady v těch DeFi parádách, kde prostě ty vlastně v neregulovaném prostoru fakt jako dělat úplně šílené věci. Ale to je jeden z důvodů, proč jako já si vlastně nemyslím, že tohle by byla záležitost pro nějakého retailového investora, protože... Ty tomu musíš hodně rozumět, musíš umět řídit riziko a to si myslím, že je spíš práce pro ty fondy. A jak no. vidíš, tak selhávají i ty fondy. Jedna z velkých těch lending platform Celsius taky v podstatě skončila. Jednoho dne řekla, že nebude vyplácet lidem vklady, že to, co tam úročili, tak jim prostě nedá, protože na to v podstatě nemá, protože byla, byly taky zlikvidovaní vlastně v rámci toho trhu na nějakých svých věcech. A to je jeden z těch důvodů, proč ten vlastně maximalismus je i tak jednoduchý pro tebe, že ty si prostě spoříš bitcoin a je ti úplně jedno, někomu někde praskají nějaký páky. Já mám pořád tolik bitcoinu, kolik jsem měl, ten sedí prostě na trezoru. A, a co? Já akorát teďka budu muset vysedět. Jo? Mm -hmm. Je zajímavý, já jsem četl jako několik Twitter vláken přesně po tom pádu Terra Luna, že prostě vlastně lidi, kteří jako, jako, hmm. mluvili o tom, jak šli z 10 000 dolarů na jako osmiciferný částky, prostě hmm. vlastně pět let jako vlastně denodenně, že do toho koukali a pak spadli na nulu. Hmm. A to jsou jako příběhy, jakože o tom se nemluví, ale jako vlastně těch, jakože asi to není populární mluvit o tom, jak v tom kryptosvětě jako lidi přišli o všechno a tam, i tam bylo podle mě snad i hlášených, potvrzených z těch případů nějakých 8 sebevražt z, mm. z té, tery. Myslím si, že hlavně v Jižní Koreji, tam to mm. jako nejvíc vrčelo, mm. protože tam oni slibovali hory doly a mě to spousta lidí minulý rok předhazovalo. Hej, podívej se na to, to je dostě dobrý projekt, je to v první desítce, to prostě jako je safe a můžeš to dát i do toho Anchoru, který dává 20% a bla bla. Já jsem říkal, kluci, mě už to fakt nezajímá. Já už jsem tohle slyšel tolikrát, že já to nebudu ani studovat. A já jsem to začal vlastně studovat až době, kdy se to jako zříčí. A říkal jsem si, jako, z čeho se to vyplácelo? Ten se nenapadlo ty lidi, že to prostě nemůže vydržet, že oni ty věci fungují velmi dobře v bull marketu. Dokud fungují. Kdy v podstatě ano, kdy jako tam vlastně do jisté míry funguje nějaká ponzinomika, mm. protože nosíš další peníze od lidí a máš to z čeho vyplácet. Ale jako bylo to, bylo to a oni, lidi, oni to zajišťují bitcoinem, to je vlastně, to by se ti mělo jako bitcoinerovi líbit, jo, ale vlastně Dopadlo to jedině tak, že když to pak jako padalo, tak oni ještě prodali i ten bitcoin, dost možná ten bitcoin tenkrát poslali vlastně ještě níž, tím, že to teda zlikvidovali, stejně ho oni jenom přišli a jako pro mě na tom nejhorší to lidský neštěstí, že tam byli fakt kluci, co z mála peněz, relativně třeba, nevím, ze 50, ze 100 tisíc udělali prostě možná desítky milionů dolarů, něco mm -hmm. takového. A ty vlastně potom, když se ti to zhroutí, tak ty jako, ty jsi nepřišel o těch původních 50 tisíc, jako přišel, ale psychologicky jo. ty už se zvíděl na jachtě a s těma miliardama nebo milionama a s tou jsou pak ty sebevraždy a to je prostě vlastně strašně nebezpečný a to je, to mě mrzí, že potom, když přijdeš někam do televize a zeptají se tě na kryptoměny, tak se tě zeptají na Lunu. A já říkám, hmm. s tím já nemám nic společného, mě to nezajímá. Prostě ano, tohle se tam děje a proto teďka podle mě dochází v tom světě toho, toho Bitcoinu a kryptoměn takovému tomu, co píše často třeba Pepa Tětek na Twitteru, Bitcoin Not Crypto. Jo? Jakože jsou to dvě vlastně různé věci, krypto a Bitcoin. Prostě i ta, i ta bitcoinová komunita má potřebu se od toho vlastně trošku distancovat, od toho světa kryptoměn. Toho zbytku. K -k -k to jsme trošku uh, na napověděl s Twitterem, uh, jak zvládat uh, Twitterový a obecně onlineový diskuze. Z toho pohledu, protože ty krypto diskuze jako můžou během hodně vyhrát. Jako pro spoustu lidí je to podle mě jako hobby. Hmm. Bo já nevím, jak ty k tomu přistupuješ. <laughs> no já to moc nezvládám. zvládám, Že uh, buď když se tam mám s někým hádat, tak to spíš vzdám. A třeba jo. už ani neodpovím a řeknu jo. si, to mi nestojí za to. Protože já pak u toho telefonu cítím, jak jsem naštvaný, jo, jo. jak se nedokážu soustředit na rodinu, na děti. Chodím po bytě a přemýšlím o tom, co mi tam ten blbec napsal, a už se toho vlastně neúčastním. Takže hmm. spíš jsem se tam přepnul fakt do takové role trošku takového Bitcoin Maximalist trola. A taky to není úplně fér, protože vím, že tím jsem tam někoho jako naštvu, teď on na to reaguje, a už mu neodpovím povím. Takže jako Twitter poslední dobou, nebo poměrně brzo na to, co já jsem na něho naskočil. Já jsem na Twitteru poměrně krátkou dobu, jo, třeba rok a půl nebo něco takového. Já jsem ho měl vždycky hodně jako pasivně na čtení mm -hmm. a pak jsem zjistil, že jsem tam někoho fakt jako zajímá i to, co tweetnu já. A najednou jsem zjistil, že už mám třeba, já mám nějakých jako 25 tisíc lidí, co mě tam sleduje, což jako asi na český to je poměrně jako asi dost, jo. Ale um, uh, prostě Hmm. poslední dobou mě přijde fakt jako hodně toxik a vlastně to podle mě není ani dobrý místo na diskuzi, protože ten, ten tvůj prostor je hodně omezený a ti se hodně, je to taková intelektuální nasírárna, jo, že si fakt jako, takže, takže, i já tam funguje tak jako, že spíš jako něco tweetnu a moc se tam tomu jako nevěnuju a jak, jak to zvládat <hým> nevím, protože toto to sám nevím. <hým> hmm. A to mě ještě přivádí k tomu, že jsem se ti chtěl zeptat, jestli mi vysvětlíš Discord. Protože vlastně jsem nebyl v životě na Discordu mm -hmm. jo, a <laughs> viděl jsem tu jejich šílenou reklamu s drin 9 kde se snaží přesně vysvětlit, vysvětlit, co to je Discord a, a myslím si, že jako doporučuji lidem, ať se to kouknu. je to jako zajímavý filmarsky udělaný, ale nevím, jestli ti to úplně zodpoví, co to je Discord. Skoro bych řekl, že tyhle ty věci jsou už skoro taková jako generační věc, Aha. že, že mě už se třeba možná tolik netýká, i když jako svůj Discord mám, ale vede mi ho uh, můj vlastně tam takový zprávce Haxedus, Hax, zdravím tě, Haxi, jestli posloucháš. A a já jsem hrozně rád za to, že on se toho ujal, protože on ty Discordové komunity jako vlastně má rád a umí to budovat, umí udělat ty pravidla. Ale kdybych to měl vysvětlit, je to nějaký v podstatě jako takový lepší diskuzní fórum, který se věnuje nějakému konkrétnímu topiku. V našem případě je to nějaká komunita, je to takový jako komunitní server v podstatě třeba bitcoinového kanálu. A ty si tam uděláš různé takové ty takzvané růmky, kde ti lidi můžou komunikovat a četovat si v podstatě jako kdysi na X chatu, ale vždycky jenom k nějakému danému tématu, aby to rozdělil. Takže my tam máme prostě téma jako Bitcoin, altcoiny, trading, o tradingu my tam říkáme veštírna. Máme tam off-topic, politiku, jiné věci a ty prostě přijdeš a povídáš si, nebo spíš píšeš si tam, ale jsou tam i voice roomky, takže si můžeš vlastně povídat tak, jak frčel Clubhouse, který je podobně už mrtvých nebo nevím, jestli jsi... Já myslím, že... Je, že už to dost jako no. Umřelo. Takže my jsme tam dělali třeba každou sobotu, nebo pátek, uh, myslím, že sobotu, nevím, jestli dělala kryptohospoda, že jsi tam šel a povídal si, a upřímně já tam moc nechodím, protože nevím, jak bys si ještě před manželkou obhájil to, že večer jdu jako ještě někam klábosy nebo sedět na četu. Jako musím říct, že tohleto já strašně flákám a já se nějak o svou komunitu super nestarám. A spíš to beru tak, že jsme jim s tím haxem, nebo hlavně ten hax poskytl ten prostor, kde oni si můžou měnit nějaké ty zkušenosti. A já tam sem tam přijdu, jenom když je nějaký třeba možná nějaký trouble, nebo se tam něco děje, nebo nebo možná. Ale já jsem rád, že ta, ta, ta komunita má sama místo, kde spolu může nějak komunikovat a já do toho vlastně nemusím moc zasahovat. OK, OK, myslím, že. To vysvětlil dobře. Hle, na závěr napadá mě, posílal jsem ti pár otázek, jestli ti jestli něco zajímavého napadne. Pár věcí, na které jsi v poslední době změnil názor. Uh, to jsem přemýšlel tady nad těma věcma. Uh, změnil jsem názor na blockchain, Aha. protože jsem si právě jsme se o tom bavili, že jsem myslel, že to vyřeší všechno možné a dneska si myslím, že to může vyřešit uh, nestátní peníze a jmenuje se to Bitcoin. A změnil jsem na to na názor vlastně radikálně. A za tu změnu názoru mě dneska spousta lidí nemá rádo kvůli tomu, že jsem teda jako údajně toxický maximalista. Já si to moc ani, já se snažím to komunikovat nějak jako hezky, Jsem tam mi to jako ujede a do něčeho se navezu, ale na tohle jsem teda názor změnil. Druhá věc, na co jsem změnil názor určitě tím, že v tom Bitcoinu jako nějak sem je, jako je stát, mm -hmm. který jsem, protože se dostaneš mezi lidi, kteří se na něho dívají jinak, a minimálně jsem některé věci začal jako u toho státu rozporovat. Asi, asi se mě jako nestal díky tomu vlivu anarchista, možná, možná zatím, já nevím. Ale určitě jsem změnil pohled na stát. Uh, I třeba když vidíš že vždycky jdeš k volbám a máš do toho nějaké očekávání, tak jsem trošku změnil názor na to, co všechno tím svým hlasem můžu ovlivnit a jak moc se ty věci reálně promění, protože se moc nepromění. A pořád chodím volit a budu chodit volit, ale jako je vidět, že v těch politických strukturách je to jako hodně prohnilý a že i když jdeš volit, tak ono se toho tolik zas moc nezmění, bohužel. Jo, jakože, um, já jsem rád, že tady prostě dneska nemáme nějaký komouše a můžeš si svobodně vybrat. A taky jsem rád, že třeba teď máme vládu, jakou máme, ale taky je tam zase už nějaký korupční průser, který jsem už odmítl sledovat. Vůbec nevím, co se děje s dopravním podnikem tady. Už tě už to nezajímá. No, okay. To prostě to je pořád něco a ty vlastně vidíš, že je to furt do kolečka. Takže jsem vlastně no. v tomhle ten pohled na stát se změnil. A poslední věc, tím, že tím, co dělám, tak jsem třeba hodně změnil názor na. Um, Streamery, mhm. kteří třeba dělají ten content, že hrají hry a vykládají si s tím chatem. protože jsi říkal, to je to prostě úplně easy věc, jako, co to je, někdo hraje hry a dostává za to peníze. A pak když začneš streamovat, tak víš, jak jak, vlastně, jak, je, to, jak je to tvrdá hra, jo, jak z toho komunikuješ s tím chatem. Někdo ti tam píše něco škaredýho, pak máš nějaký blbý komentáře, máš z toho třeba nějaký splín a trvá to, než tohleto jako překonáš a nakonec si myslím, že být jako třeba streamer, a to nemyslím sám sebe, já streamuji jednou za čas, ale ti kluci denně, třeba takový Agraelus, prostě herní streamer u nás jako streamuje několik hodin denně, vydělává hodně peněz, ale má je oddřeny. Myslím si dneska, že má tvrdě oddřeny a že je to jako tvrdá, že je to řehole. Jo. Ok, zajímavý, Jakob, že jsem rád, že to řekl, spoustu lidí si přesně řekne, hled, když si jenom vlastně hrajou hry, dostávají za zaplacenou. Já a rovnou těm lidem říkám, OK, tak to byste zkusit. Hmm? Jo, protože, hmm. A to neříkám se svojí pozice. Já fakt streamuju jednou za týden a i tak jsem tam prostě přemýšlím, tohle jsem mohl říct jinak, ale ne, nemyslím si, že je to sranda vlastně hrát hry a, a vlastně. Je to, myslím, že je to docela tvrdý job vlastně. Hmm? No, a dokoli si myslí něco něho, tak má možnost tím klukům mít konkurovat. To je pravda. Uh, pár hloupých, střeštěných věcí, které děláš. Uh, myslím si, že mám nějaký náběh, možná na nějaký jako OCD, Aha. že mám potřebu sem tam, když něco někde vidím, jako srovnat to do pravého úhlu, nebo manželka jinak odkládá varnou konvici a mě to úplně vytáčí, tak to si myslím, že je takový trochu jako weird na mě, to je taková jako. To je, eh, to myslím, že to má ale poměrně jako dost lidí. A co, co dělám takovou ještě takovou podivnost? Naučil jsem se spat v podstatě s Airpodama, jo, protože, nebo s jedním, s jedním Aha. Airpodem. Že jsem se naučil vždycky něco večer poslouchat a když jsem si říkal, teď mám čas, teď jsme uložili děti, konečně mám klid. A dal jsem si to sluchat, začal jsem něco poslouchat a já jsem vlastně se naučil s tím usínat, takže všechny podcasty mám rozpouštouchany do půlky a nikdy nevím, kde jsem skončil. Teď si to pustím, říkám, to už jsem asi slyšel, teď se mi to možná tak jako různě zapisuje do podvědomí a často se v noci zbudím s otlačeným uchem, že tam mám furt ten Airpod, nebo se mi někde ztratil, pak mi ho někam zahodí děti. Tak to si je, myslím, že je, trochu je taková jako divná věc ale taky, taky, už jsem slyšel, že hodně lidí jako usíná vlastně s podcastama a možná bych ani nedoporučil jako lidem, aby se to naučili, protože já mám dneska trošku problém, když někam přijedu a zapomenu Airpody, tak úplně dostanu ty já neusnu, já nemám Airpody, co budu dělat? Jo? Ale zjistil jsem, že je to spíš psychologický psychologická, jako nějaký blok, Aha. protože když je nemám, tak normálně usnu, prostě si jdu lehnout a usnu. A spíš se jako vystresuju, že tak to je možná taky taková jako podivnost. A teď nevím, jestli jsem vymyslel nějakou třetí věc třetí věc podívnou, asi teďka si jako nespomenu. V pohodě, v pohodě. Hele, a úplně na závěr něco, z čeho jsi momentálně nadšený. Jsem nadšený ze svých dětí, hmm. to, to, určitě. to je, byla to velká, a je to živ, velká životní změna, která mi sebrala spoustu času, energie a i tak je to totálně k nezaplacení. A je s nima strašná sranda, protože mám dvojčata, holku, kluka, oni si spolu už dneska, už jsou to takový parťáci, víš, mají přes dva roky, dva roky a pár měsíců, oni jsou v březnu. A tak se navzájem vychovávají už a říkají si, K -K Karolínko to nedělej, Edíku to nedělej. A je to strašná sranda. Mm. Už to začínají být parťáci a lidi mi říkají, že to bude v podstatě jenom lepší, že od toho třetího roku je to ještě už jako takový komunikační partner daleko víc. Takže to si strašně užívám, to mě baví. Druhá věc, ze které jsem nadšený. A to jsme v podstatě trochu podvali, je Twitter. Hmm. Protože já jsem ho předtím tak asi neprožíval, nebo jsem byl hodně pasivní. A dneska to vnímám tak, že ať je to kolikrát toxický, tak mně přijde, že pořád je to jeden z nejlepších zdrojů informací v naprosto zhuštěné formě. Že jsem si to nainstaloval, vlastně nabral jsem tam spoustu jako zajímavých lidí, který můžu sledovat. A i když třeba můžou a nemusí mít pravdu, tak mám ve zhuštěné formě denně jako Vlastně nějakou zábavu a je to trošku problematický v tom, že možná si myslím, že tam často trávíme jako zbytečně moc času a pak. Já jsem z toho nadšený a zároveň prostě to musím vyvážit, takže se musím víc naučit ten telefon doma zahodit. Mám tendenci, víš, cítím na sebe lehce takovou tu závislost, jak tě trošku jako možná volá ten levný dopamin z toho telefonu, mm -hmm. tak si to jako uvědomuju a trošku s tím teďka zápolím a manželka mi to vyčítá a má naprostou pravdu. A říkala, že udělá, ona sama říkala, že doma uděláme zamíkatelnou krabičku a když přijdu domů, tak se odemče, tam se dá telefon a zase mi to zamče a ráno mi to zase odemče, takže si to to mě čeká. A třetí věc, že tady jsem nadšený, je One Wheel. Koupil Aha. jsem si dva roky zpátky one wheel, vlastně takový ten board, co má to jedno kolo uprostřed a jezdí se na tom podobně jako na třeba skateu, nebo lidi to nejvíc přirovnávají ke snowboardu, ale já ani na jedné věci nejezdím, ani na snowboardu, ani na skateu. A vlastně funguje to jako takový malý, jak kdyby, segway, kdy ty to vlastně, ty nemáš žádný ovladač, a jenom se jako lehce nakloníš a už jedeš a to mě hrozně baví a myslím si, že to je jedna z věcí, která mi pomáhá i s nějakým, jako teď se hodně sklonuje, takový ten mental health a, a jící prostě udělat ven se projít, tak já rád jezdím na tom, na, na tom one wheelu. On jede tak nějakých jako 25 km v hodině, takže tak akorát, že když z něho spadneš, tak se úplně nerozbiješ. Už se mi to taky stalo, že jsem byl podřený jak blázen. To asi všem, co jste to No, no. <laughs> a oni říkají, že to je jako vůbec jedna z nejnebezpečnějších jako hraček, ale já tím, že jsem z Prostěva a my máme docela dobrou síť uh, cyklostezek, tak v Prostějovi na tom one wheelu já jsem v podstatě kdekoliv do nějakých 10-15 minut. Jo? A je to pro mě jako ultimátní přepravní vozítko mm -hmm. po Prostějově, který jako navíc Extrémně fun a uh, uh... Už na něho ale nevlezu bez helmy. Jezdím jenom v helmě, protože jedno se, se fakt. Ale měl jsem na šestí tu helmu, ale cítil jsem, jak tupla o tu zem, takže pozor na to, ale pořád mi to přináší jako, jako, velkou radost. A jsem z toho pořád i po těch dvou letech, co jsem si to koupil, jsem z toho hodně nadšený. jsem viděl, že Vojta Roček si koupil tu nejnovější verzi, to GT. -čko a, a říkáš, že to má nějaký problémy, že, že tu a tam nějaký lidi reportovali, že to think. jako to, no, že, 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 jako vystoupíš, že to tam jede dál, což ono, to asi najde do, do, chumlu lidí. Tak. Jsem tam se pro něco taky stane, že to má ten údajně je to jenom firmwareový problém a už to jako snad mohli fixnout, ale šilhal jsem po něm, ale mám pocit, že to je nějakých 60 tisíc a... Oni obecně jsou dost drahý, já jsem to jsou... taky přemýšlel a přesně jsem se bál, že to bude jedna, z těch hraček, co si pořídíš a za dva měsíce tě to přestane bavit. Hele, mě rozhodně nepřestala Aha. a, doporučuju, fakt. A koupil jsem si ho z nějakého holandského shopu, přišlo to během týdne a stál mě ten pint, mě stál nějakých 30 nebo 33 tisíc, to se jako v celku dalo. Bylo to tak na toho, co jsem byl ochoten za to dát. A, a u toho GT, prostě 60 tisíc, já v tuhle chvíli si neobhájím, zvlášť, mám funkční stroj doma a manželka by mě s tím vyhodila, zřejmě. Ale navíc prostě ano, musím říct, že v téhle chvíli trošku jako přemýšlím i o nějakých, jako ne, ne zadních vratkách, ale já nevím, co bude za půl roku. No, a nevím, jako i Bitcoin teďka není na to, aby z něho vytahoval nějaký peníze, prostě prostě nechci prodávat. Takže sám s před sebou si neobhájím hračku za 60 tisíc. Napadá mě, možná se to nepustím, ještě trošku věští dny na konec. E, samozřejmě nevím, kdy to přesně vypublikujeme tohle. Nahráváme to 23. června. E, co tvoje výhledy na Bitcoin v příštích měsících letech? Teď jsem přešel zajímavý názor z Rokeve, z velkého fondu, který očekávají tak jako návrat na ty vysoké hodnoty za roka půl dva. Což mi přišlo zajímavý, že to řekl. Hmm dávalo by to smysl v rámci nějakého toho bitcoinového cyklu. Jak my hmm. prostě víme, jo, teď se to teda vysypalo, ale já jsem předtím taky očekával, že to půjde daleko výš. Hmm. Teď se to teda jako vysypalo a obvykle to bývá tak, že teď je jako nějaká nuda až někam zhruba k nějakému půlení. A jo? nepřestal ten cyklus trošku fungovat? Víš? Protože no já... spoustu lidí tím argumentoval už předtím, jako že teď to musí na těch 100, protože ten cyklus, že jo, po každý to jde dolů a ještě výš. A já si myslím, že trochu přestal fungovat a, a jo. že i, i půlení bude mít možná už jako jiný, možná daleko menší vliv, protože on... Teoreticky už nespůsobuje ten rozdíl v té monetární inflaci tak, tak velkej, mm -hmm. a Dominik by ti řekl, že prostě vlastně je to celý nesmysl a že nebo že je to spíš taková marketingová věc a že je to priced inovaný a já fakt nevím. jo. A, a i ten cyklus už je takovej, no byl jiný než předtím, takže já. Hm. Já už se bojím cokoliv říct, protože vždycky ti to pak někdo omlátí o hlavu. A vlastně úplně, je, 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 já rovnou říkám, tady je úplně irrelevantní, co já tady řeknu. Bitcoin si dělá co tak chce. Tak víte, můžete nahoru dolů nebo do strany. Přesně tak. A navíc jako <laughs> přichází doba, kdy tady spekulujeme o nějaké krizi a může to být jako jedna z nej Jako, mh, pro, pro, Bitcoin to může být zatím první velká krize, kterou on kdyby zažije. Takže já si dokážu představit, že klidně může jít níž, jo. Z těch těch 20 tisíc, že, že, se třeba dočkáme Bitcoin za 10 tisíc, já nevím, jo. Ale neznamená to pro mě, že ho budu prodávat. A naopak si myslím, že uh, myslím, kdyby to mělo jít podle toho cyklu, tak teďka nebude dělat víceméně nic a pak zase někam poroste. Jo? Hmm. Já, já fakt nevím. Já, já fakt nedokážu už vůbec… Já, já vlastně věřím tomu, že se vrátí na all-time high a že uvidíme Bitcoin za 100 000 dolarů a že ty moje laserové oči na tom Twitteru nejsou zbytečný a taky tam zůstanou. Jo? Otázka, kdy to bude. A já budu rád, když to bude co nejdřív, protože vím, že spousta lidí naskočila na můj kanál minulý rok a teď se vlastně cítí tak trošku podvedená, že to těch 100 tisíc neudělalo. A to si fakt myslela jako spousta lidí. A, a, a jako já jsem to svého času taky hold musel vysedět a vyseděl, vyseděl jsem to na tom bitcoinovém kanálu a bitcoin mě nesklamal a myslím si, že nás na, ve výsledku nesklame nikoho. Takže myslím, že, myslí, že, že, to, že, že se to nezruší, že to neumře. Rozhodně ne, rozhodně ne. Hmm. A je to jeden, jak říká ten Warren Buffett, že vlastně, který nemá rád Bitcoin, ale že nemáš držet nic, čemu vlastně nevěříš, že tady bude za 10 let, tak já věřím, že Bitcoin tady bude, že bude stát daleko víc. A je to taky jeden z důvodů, proč nedržím žádné jiné altcoiny, protože já nevěřím, netypl bych si na, na, žádný jiný coin, který tady za těch 10 let bude. Jo. A proto mám jenom Bitcoin, podle mě nás nesklame, ten vynález je tak velký, tak důležitý a tak revoluční, že si myslím, že už nikam nepůjde. Super. Děkuji moc za tvůj čas, že jsi dorazil. Dane, já moc děkuji za pozvání. Bylo mi ctí. Děkuji.